Čau lidi, já jmenuji Daše Gaming a zdravím vás u nového dílu ze hry Fine Doom. Od minulého dílu je tady trochu změna, a to je, že jde vidět webka v rohu. Já to ukážu tam, kde mám monitor v části, kde je vlastně obličej. Tak tam. Tak, skončili jsme teda na nějakém dalším levelu, abych pravdu řekl, já se budu rovnou už koukat do hry. Skončili jsme teda v nějakém dalším levelu, kde jsme teda umřeli, pokud si dobře pamatuju. A naším cílem je se teda bude dostat dál. Vím, že tady teďka to, a já jsem dneska to schválně zapl, že třeba najdu nějaký secret a našel jsem. Když přijdu sem, tak dostanu shotgunu. Tak, tím pádem teďka máme možnost i tady plasmagany a takovýhle, takže... Já si tady dojdu pro náboje do rakety třeba. Sedmička je tady, no. Zkusíme nejdřív po ní. Vypálím ty rakety, se zpálím. A, to je po nich, teďka se můžu zbavit tady tohohle trola. Tady medkit. Můžeme jít dál, no. S tím, že jsme si teda nevzali armor, že jsme asi trochu degeš, no. S tím, že teď budeme teda tady, jestli to teda to sebereme, tady aktivujeme možnosti dál. Si vezmu teda ten medkit. S tím, že tady teda si vezmu brokovnici. Ne, brokovnici. Tak. Vyjedeme si nahoru, kde jsou teda, kde máme teda supercharge, neboli 200 HP. A následně se vydáme pro červený klíč, neboli redký. Zdarši, dostali jste teďka double kill, tak si nestěžujte s bohem. Tak, tady si vezmu červený klíč a vrátím se vlastně sem na začátek. Tady si můžu vzít třeba tady náboje do broky, když to je vlastně úplně jedno. Tak. Jdeme do části s červeným klíčem, což je tady. Je škoda, že toho se nejde brát. Vystřelíme. Vylete. Vím, že tady vždycky mají vyletět ty hnusáci nepřátelský. Haló? No už. Jsem teda už hrál, takže aspoň trochu vím, jak se tady orientovat. S tím, že já si teda ještě zajdu do sekce tady. Vezmu si náboje do shotguny, jak máme připravený. Tak. No. Snad teda dneska dojdem do dalšího levelu. Aha, tady jsou náboje do shotguny, no.
Máme 120 nábojů do raku. Ale tady do toho mě není taky nějaký. Co je vlastně tady to? Hele. Berserker. Jsme to musel odemkovat. Nedám stolika hápky, nice tady. Tak přece jenom máme ještě někde záchranu. Tady u týž nemáme nic. Pistolky taky ne. Shotgun je plný. Minigun na nic, takže rakety teď budeme používat. Takže jich tam je dost, takže... Riskuju sám vlastní život, protože... Hele, já vás vidím. Pak je tady. Zatím se tady dohýluju. Vezmu si náboje, protože náboje je přece jenom důležitý. Jo, tady to vypadá na nějaký pořádný machry. A už není cesty zpět. Dobře. Když už není cesty zpět, tak jdeme na to. Cell pack. To je do tohohle nice. To se dává dolů. Au. Já si to zapomněl savenout. Že jo. Tak jo, dáme si menší když stříhání není potřeba. To vidíte v celý, jak tady jedu. Že ani teda vyplýtváme ty rakety. Krásu snížilo. No, tak tohle bylo těsný, tentokrát jsme si to pokazili rovno na startu. Musím říct, máme rovnou všechny medkity tady. S tím, že teďka vezmeme tady ty... Tady tu plasma gunu na tyhle, ne? Tak, nice. Ale hýle. Aktivovátku, ale prostě, že to je aktivátor dveří. Tak, tady to tohle se postaráme.
Zmenuji si Supercharge, letím někde jdu, tak. S tím, že se opět vrhneme tam na ty dva. Dvakrát se jim škrtli, tak. Takhle můžeme měnit mezi double nebo single. Které je to? Chytrý to tak od hry, tak. Máme teda. Dejme tomu další. Kolik jich máme teďka? 80, jo, jsme měli předtím. No, tady to můžu střelit pistolkou. Kde je tam ten? Frajírek. A tady je. No jo. Tak s Bohem. A tady jsou ty sely, tady nějaký náboj do toho, nice. Používat teda nebudu. Auto. Tady je blue key. S tím, že já si to už teda teď uložím, tak jsem idiot. Tak. Ať aspoň tenhle pokrok máme uložený. Tam to bude taky masakr. To asi musíme šetřit, nebo já nevím. Ty rakety můžeme všechny potřebovat, ty se budou dál zhodit. Aktivujeme to. Nevím, co to teda je. Berserker, ale... OK. Asi se to hodí. Teďka tady asi takhle sejím. Sem nejde. Tady je konec levelu, to znamená, že to musíme tady celý dokončit. Tady máme dost, ale... Na minigani máme taky dost. Plno.
tak těžké soupeře. Všude nábojů dost. Jediná jeho rána nás prostě zabije. Dvě, ale to jsme teda neustáli. Čeká nás boss, bych pravdu řekl. Na ty rakety vyplejtovat, ty rakety na něj moc použil asi nebo. Aha, to bylo všechno, ok. Nebo všechno. Všechno, ale záleží, jak se to bere všechno. Tam má být. Tady už nic. Nevím, co tam je, ale musíme tam hodně rychle to. Však jsem ho porazil, ne? Aha! Já jsem idiot.
Tak jo, máme další level. 50%. You grow as streaming. OK, dokončili jsme nějakou část. Já si to tady radši sejdu. Dostat nedá. Dále kudy se tam dostat dá. Jedině hore. Máme dělouky. Tak to počká. Není potřeba tam ten kruč třeba. Jo, je, nice. Co dál teďka? Už se mi to odemklo. Takže dokončení level. Tak ještě jeden si dneska tady dám. Ups, co se tady děje? Let's go.
Secret, no to si píš. Ale přede mnou neschováš, tohle potřebuji. No. We need to do key to open, okay. Pak je nahoře blue key. Tak tohle ten level bych si nechal na příště. Já děkuju všem, kteří jste dokoukali tady to video z Dooma. Já si to tady teda takhle to. Děkuju všem, kteří jste dokoukali až sem. A pokud máte zájem o tento a další level Dooma, tak určitě zanechte like, abych věděl, jestli máte zájem o další díl.
To by bylo všechno, mějte se hezky a někdy příště u dalšího Dooma, Wolfensteina nebo cokoliv. Čau čau.